Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Vítám vás u dnešního dílu Made in Brno. Dokonalosti není dosaženo v momentě, když už není co přidat, ale v momentě, když už není co odebrat. Tohleto je myšlenka a filozofie projektu Zen Home. Zen Home není jen typový dům, ale je to koncept styl života. Styl života v prostoru, kde každý detail má svůj smysl a nic nepřebývá. Průdorys 10x10, žádné chodby, otevřený obytný prostor, který má téměř 60 metrů. Práce s přirozeným světlem. Výsledkem je Zen Home, dům bez zbytečností, kde žijete blíže k přírodě a možná šťastnější. O Zen Homeu jsem si povídala s jeho spoluautorem Jaroslavem Marešem. Užijte si díl. Jaroslave, já moc děkuji, že jste přijal moje pozvání do Made in Brno. Vítejte tady. Moc děkuji za pozvání, Veroniko. My se spolu budeme bavit o Zen Homeu, což je koncept bydlení. Vy jste spoluautor této myšlenky. Mohl byste prosím vysvětlit, co je Zen Home? No, Zen Home je koncept typového domu, který jsme na jedné straně zbavili veškerých zbytečností. Je to dost radikálně a díky tomu je dostupnější, je jednodušší. A na druhou stranu jsme se zaměřili na věci, které u toho bydlení jsou podstatné a v těch vlastně si nezadá nic z luxusní vilou, si myslím. Jak vás to napadlo? Mě ta jednoduchost při tvorbě architektonicky bavila vždycky, takže jsem si odkládal postupně různý nápady, z kterých potom Zen Home postupně vznikal. Ale to hlavní, jak se to stalo, bylo asi, že jsem pracoval po škole v Praze, v ateliérech, kde jsme tvořili luxusní vily například pro Petra Kellnera a pro spoustu jako úspěšných lidí. A mě to bavilo, ale pak přišlo období, kdy jsem začal řešit svoje bydlení a měl jsem na to omezený rozpočet, bral jsem si na to hypotéku a potřeboval jsem vyřešit tu situaci. Strašně jsem chtěl jako dosáhnout těch důležitých věcí, které jsou u těch vil typický, jako je veliký prostor a tak dál. Ale udělat to pomocí jako hodně základních prostředků. A vlastně na tom vlastním domě jsem si ověřil potom spoustu těch nápadů, který už jsem měl a na základě toho, nebo současně s tím vznikal vedle toho našeho domu Zen Home, který je ještě jednodušší, protože není na složitým pozemku, jako třeba náš dům. Mm-hmm. To znamená, že Zen Home, podle toho, co říkáte, můžeme postavit jenom na rovině? Nebo i na tom složitém pozemku? Ne, může být i na složitém pozemku, ale záleží, co to je za složitost. Jo. Jako Zen Home může být určitě i ve svahu, má to nějaké svoje limity a je potřeba pak to prostředí náležitě jako upravit, zapracovat ho do toho, ale to, co samozřejmě limituje, je nějaký rozměr toho pozemku. Náš pozemek je hodně úzký, 7 metrů, úzoučká parcela v památkové zóně. Že ten tvar Zen Homeu, který je plochej, vhodný na větší pozemky, než tady ty miniaturní, tak by tam nefungoval. A my máme jako jiný tvar, ale ty principy jsou stejný. Rozumím. Pojďme se ještě vrátit k tomu Zen Home. Rozumím tomu, že ta potřeba vlastně teda vznikla na základě toho, že vy jste potřeboval ušetřit kačky a chtěl jste si to udělat hezký. Ano. A nicméně mohlo by se to jmenovat třeba jako minimalistický domek. Ano. Ale jmenuje se to Zen Home, takže jaký je vlastně teda rozdíl mezi tím minimalistickým designem a zenovým domem? No, to je dobrá otázka. Jsem rád, že jste zmínila ten minimalistický design, protože to je, nebo potažmo, když jsme to ještě nazvali minimalistickou architekturou, tak to je úplně něco jiného. Jo, to je konkrétní výtvarný směr, který je velmi precizní a formální a dosahuje jako samozřejmě jako výsledku pomocí málo forem, ale je to jako o tom výtvarnějším pojetí. A ve finále vlastně to samotné řešení není vůbec jednoduchý. Jo? Jsou to extrémně náročné stavby. Potom to, co řešíme my u Zen Homeu, to je minimalismus, který je spíš jako lifestyleový. Jo, je to o tom, že se snažíme zbavit nebo si udělat pořádek v tom, co je pro nás důležitý, obzvlášť v tom bydlení, co tu kvalitu bydlení dělá, nebo co nám zlepšuje to žití.
a na tom Zen Home je postavený. A proč jsme ho nazvali jako Zen Home místo minimalistický dům? To je podle mě jako, to je nějaká hrana, kam jdem. Jo, protože Zen Home je o tom, že jsme tady a teď a jsme s tím, co je. Mm-hmm. A odloupáváme vlastně z toho bydlení, nebo z domu, postupně různé vrstvy, které se ukazují jako nepotřebný, který tam nanášíme třeba na základě nějakých nejasných svých pocitů vnitřních, různý strachy nebo snaha, strach, že se nebudeme líbit okolí, tak potřebujeme ten dům mít jako extra pěkný třeba, nebo velký, tak aby jsme jako se nějak třeba rehabilitovali, ukázali, ale i jiný strachy nebo takovýhle jako zvláštní pohnutky. A my ten dům opravdu jako jsme schopni oloupat a jít na nějakou podstatu, možná na nějaký prázdno vlastně. A to mně přijde, že vlastně ten zen to může vystihovat. Tam musí být hrozně zajímavá práce s tím klientem. Jakým způsobem postupujete? Vlastně z toho, co říkáte, asi musíte jít těm zákazníkům úplně až jako domů v uvozovkách do skříně, úplně jako do nějakých jako jejich niterních úvah o tom, co vlastně v životu potřebují. A musíte si napřed jako zodpovědět nějaké otázky, které si myslím, že úplně ne každý z nás má odpovězený v různých směrech našeho života, nejenom bydlení. Jasně, jsme lidi a je to těžký. Jo? Je těžký se loučit s tolika věcma, když plánujeme tak závažnou věc, jako je náš dům. Takže to bolí. Bolí to každýho. Ale hnedka na začátek spolupráce, nebo vlastně i jenom zájemcům, který k nám jdou většinou už jako přefiltrovaní lidi, který jako viděli, co děláme, chápou tu myšlenku a už jsou vlastně na nějaký cestě k minimalismu. Buď to jsou minimalisti, nebo by chtěli být, což je nejčastější asi. A já jim ukazuji hnedka z kraje, nebo vykládám o jedné studii, kterou udělali v Anglii. Jmenuje se Mappiness projekt. Je to největší studie, která zkoumá lidský štěstí, která se dělá už, myslím, 15 let. Mm-hmm. A existuje tam už jako datový balík desítek milionů nějakých vstupů. A vědci na téhle studii zkoumají kontext, kdy se cítíme šťastní. A z toho vyvozují potom nějakou tabulku, nějaký žebříček vlastně těch kontextů nebo těch okolností, kdy se cítíme šťastní. A vedou tam dvě věci. Jedna, že jsme venku a druhá, jak jsme s blízkýma. Mm-hmm. A když jdem plánovat dům, tak to může dopadnout tak, že ani jedno nebude fungovat. Jo, že se zavřeme vevnitř, to je jedna věc, takže budeme o to méně venku. A druhá, jak možná budeme díky plnění závazků potom, který s tím vyplývají, pracovat prostě o to víc a vydělávat peníze zpětně na ten dům. A budeme zase vevnitř, budeme sami. Jo, a tohle je na úvod dobrý si uvědomit, protože my si projektujeme do toho momentu, kdy ten dům dostavíme. Já jsem to měl stejný. Jo, projektujeme si, že jakmile to postavíme, přestěhujeme se, budeme šťastní. No to tak nebude. Na druhou stranu určitý věci u toho bydlení v tom roli hrát můžou. A to je to, na co se potom zaměřujeme. Pojďme na ten Zen Home jako takovej. Má typizovaný rozměr, což je 10x10. Jak vznikl tedy tento půdorys 100 metrů? Z čeho to vyšlo? 100 metrů je taková akorátní plocha. Mm-hmm. Jo, je to prostě takový prostor, který když rozdělíme na velký obyvák, který má 60 metrů třeba, a tak zbydou ještě 3 pokoje a docela slušný prostor na koupelnu. A tohle je to, co většině stačí. Jo? To je to, v čem umí bydlet 4členná rodina, jak nová s malýma dětma, tak vlastně teoreticky i na pořád. Takže to bylo daný tohle s tou úvahou, ať to funguje jako pro plnohodnotnou rodinu. Není to větší, protože si myslím, že tím, že bydlíme třeba v bytě a máme omezený prostor kolem 80 metrů třeba na takovýhle 4Kčko, tak se to vlastně běžně bere, že to je vlastně adekvátní velikost toho domu. A když se přesouváme
toho bytu. Teda když se přesouváme do rodinného domu, tak většinou se to jako rovnou celý zvětšuje, aby se asi využil víc ten pozemek a tak dál. A ten důvod tam není. Jo, my tím, že se přesouváme do baráku, tak jsme najednou víc v kontaktu s tím venkem, se zahradou. Máme ten vnitřní prostor daleko jako víc rozšířený a ten dům nemusí být větší. A dá se v něm skvěle bydlet. Jo? On může zůstat jako byt. To znamená, že argument mám lyže, mám kola a tady ty věci přichází a s tím pracujete jak? Nikomu to nerozmlouváme. Jo? Jako jeho koníčky jsou jeho věc. Určitý minimalismus v životě zřejmě asi znamená i probírání se koníčkama, nechání těch, který opravdu jako chceme dělat a který nás nejvíc naplňují a zlepšují nám náladu třeba na každodenní bázi, ale tohle není to, co asi v rámci přípravy našich domů řešíme s klientem. Jo, on už ty koníčky má a potřebuje ty věci někam uložit, ale to neznamená, že ty věci budou v stejně kvalitním domu jako lidi. Jo, takže se dá pak škálovat nějakým způsobem a vedle Zen Home může vzniknout, řekněme, šatna, která je na věci, která je daleko nižšího standardu než samotný Zen Home a vedle ní ještě třeba nezateplený sklad jako další přídavek, který je jako nezatepleným skladem, kde se můžou skladovat ty sportovní věci sezónní. Nevyžaduje to ani to zateplení, ani vytápění. Mm-hmm. Jak se vlastně tady na toto díváte? Protože rozumím tomu konceptu, rozumím té myšlence, rozumím tomu, pro koho by to mohlo být a kam to směřuje. Nicméně ta cena, o které se ještě budeme bavit, za kterou se dá Zen Home díky právě odpárání všech těch mašliček okolo postavit, i prostě hrozně lákavá. To znamená, že například já za váma přijdu a řeknu, ale mně se to líbí, ale já potřebuji velkou šatnu, protože já sice jsem minimalista, ale mám strašně věcí a já s váma souzním, ale vlastně potřebuji obrovskou garáž, protože mám hrozně moc krámů a bude to tak jako na půl cesty. Jo, já řeknu, ale hrozně se mi to líbí, chci to a vy tam potom asi budete muset pracovat s nějakým jako zlomením nebo zlomením svého přesvědčení o tom, kdy ještě je to Zen Home a kdy už to Zen Home není a jestli já jsem teda váš klient nebo nejsem. Jakou tam máte hranici? Jako ta moje vnitřní hranice tam není. Jo? Jako pokud se nám ozve člověk, kterému se Zen Home líbí a imponuje mu, tak se určitě budeme bavit a budeme hledat pro něj řešení. Myslím si, že je velká šance, že pomocí nějakých debat dospějeme k tomu, že Zen Home stačí a že možná to, co budeme dál řešit, jsou nějaké přídavné stavby okolo Zen Homeu a to bydlení samotný se děje prostě v těch 100 metrech čtverečních, který fungují skvěle a popřemýšlíme, kam uložit 3 auta nebo 4, když je to, co ho dělá šťastným třeba a popřemýšlíme teda, jak nazvětšovat šatny. A nebo jak to, já nevím, jak máte velký šatny, teda Veroniko, ale co se dá skutečně vymyslet i v tom Zen Homeu. A neřekl bych, že možná potřeba mít rovnou šatnu, protože z hlediska efektivity využití prostoru to není úplně ideální. Vznikají to metry čtverečních, po kterých se chodí vlastně uvnitř šatny, jenom v případě, když tam v ní jsme, což je strašně procentuálně krátký, jako málo času, takže je lepší mít spíš třeba šatní skříň, která je jako velkorysá, má odsouvací stěnu, ale nevznikají uvnitř metry čtverečních, po kterých se potom jenom chodí občas. Takže i do toho Zen Homeu 100 metrového se jako chytrým uspořádáním interiéru dá dostat hodně úložných prostor. Je to možný. A jak tady tohleto musíte často vysvětlovat? Chodí za váma spíš zákazníci, kteří s váma 100% souzní, anebo za váma chodí zákazníci, kteří si říkají, může to být nějaké řešení toho bydlení, který chci nebo který potřebuju, ale vlastně nejsem úplně 100% zastancem minimalismu. Většina klientů za náma jde s tím, že chápou, co říkáme, jo, co vysíláme do světa za variantu toho bydlení a chtějí to. To je jako větší počet klientů. Nejsou jako, buď to jsou to přímo minimalisti, to je veškerý obdiv prostě k ním, že už to mají tak v hlavě uspořádaný, že došli k tomu, co je pro ně fakt důležitý a mají ten život vyčištěný od těch zbytečností, mají víc času, chtějí cestovat. Ten dům vlastně mají jako
jednu z vícero věcí a úplně se na to ani neupínají, třeba rozhodně ne na ty jednotlivé věci v tom domě nebo výrobky, z kterých se ten dům dá se skládat. A mají to srovnaný. A většina lidí si myslím, že je na půli cesty a využije toho, že jdou postavit Zen Home k tomu, že se z nich minimalisti stanou. Mm-hmm. A to má obrovský potenciál, protože i k tomu je nějaká vědecká evidence. My tím, že změníme prostředí, tak máme obrovskou šanci si nadefinovat nové rutiny, nové návyky, vlastně, které nás můžou udělat trošičku někým jiným. Může to být právě i o tom minimalismu a můžeme si ty rutiny nadefinovat tak, že to prostředí, který tam vznikne, který spolu vymyslíme, bude na ty každodenní bázi obyvatelům Zen Homeu zlepšovat náladu. Pardon, nebo vy jste to? Dobrý, jo. Jste spíš vy, ti průvodci, ti učitelé tohoto konceptu a těchto myšlenek, anebo se učíte víc od těch klientů? Jak kdy? Určitě jsme zažili hodně inspirativní klienty, kteří se divili, jak je Zen Home strašně velké a co tam vlastně budou dělat a že jako hodně cestujou a když přijedou domů, tak to, co vlastně mají, tak jsou 2 kufry a víc toho moc nepotřebují. Neměli děcka teda ještě, ale jako drželi to hodně striktně. Ale samozřejmě ten náš benefit je pro většinu klientů je o nějaký spolupráci, kdy my jim děláme vnější pohled na tu jejich situaci, což neříkám, že máme co učit jako od podstaty, ale tím, že stojíme vně toho, co oni řeší, tak jsme schopni je víc provést tím, co v tom domě potřebujou nebo nepotřebujou. Jako ten náš přesah není jako do toho lifestylu až tak velký, to jako jejich boj asi, nebo jejich soukromí, řekněme, ale když jdem stavět nový dům, tak to beru jako osobní výzvu jim opravdu jako rozmlouvat cokoliv, co se mi nezdá, že by bylo potřeba. Ne, je to hrozně zajímavý vlastně. Můžete být takový nositelé myšlenek, takový jako inovátoři, nejenom v tom teda, jak žít, ale vlastně jak se jich chovat, protože to má spoustu odkazů, ať už na situaci na trhu realit, to znamená, kolik stojí pozemek a kolik jich je, i na to, jakým způsobem se chováme v naší přírodě a odkazem na životní prostředí a tak dále, takže normálně je edukujte všechny. Edukujte, okay. Ať se staví Zen Homey. Kolik máme Zen Homeu? Zen Homey je kolem 100 vyprojektovaných. A máte pocit, že ta poptávka jakoby roste, nebo je to jeden Zen Home za čas, nebo jak to je? Řekl bych, že ta poptávka je taková kontinuální. My jsme nikdy nějak moc neřešili marketing, nějak jako víc, jenom ukazujeme vlastně reální příklady hotových Zen Homeů. Jistou dobu už vlastně ani nepublikujeme žádný vizualizace. Chceme, aby to bylo jako o té autenticitě, takže i ty domy, které zobrazujeme, tak většinou nejsou nějak focený hnedka po tom, co jsou dokončeny, aby byly jako krásně čistý, vydesignovaný a to, ale spíš právě v tom provozu, kdy už tam ty lidi žijou. A teď jsem zapomněl tu otázku, teda, jak to bylo. Otázka byla, kolik Zen Homeů už stojí 100 a jaká je ta poptávka, jestli máte pocit, že má vzrůstající tendenci. Jde to ve vlnách, jo. Jako nemyslím si, že to je, ani jsme nikdy nechtěli to dělat úplně ve velkým. Jako, pak jsou tam zase další výzvy, jak to celý všecko zvládnout. Takže náš rytmus je nějakých prostě 10-12 domů třeba za rok. A tím, že to děláme konzistentně už 10 let nebo trošku víc, tak je toho najednou víc než 100 těch realizací. A není to nějak vysloveně vzrůstající, nemyslím si, že to je to, co bychom chtěli úplně. Vy jste architekt a pokud se nepletu, tak děláte i klasické, řekněme, domy. Jaká je ta práce vlastně na těch klasických realizacích a na tom Zen Homeu z vašeho osobního pohledu? Co je vám blížší nebo
vlastně, vás tak poslouchám, proč děláte ještě normální domy, když byste mohli dělat jenom zen homy? No, oni v některých případech ty zen homy nejde použít. Jo, to je kontext, kdy to nedává smysl, jak jsme se bavili třeba o tom, když ten pozemek je malej. Někdy se taky stane, že se nám ozvou klienti, pro které je ten zen home jako málo. Mají na to mnohem víc peněz a chtějí 2. Jo, nebo já ten jeden dům z 2 zen homeů. A to je trošku problém, protože tam kaskádovitě přestávají platit ty vymyšlené věci v té logice, jak to může fungovat nejlíp. A s nima pak spíš řešíme jiný koncept úplně toho bydlení, ale vychází z těch principů některých, jo, jako ta dispozice je prostě jiná především. Je to ještě větší, ale to, co je pro nás důležitý, ty základní parametry jsou pořád přítomný. Jo. Je to velké spojení s venkem, kdy my potřebujeme, jak jsem říkal o té studii Happiness Project, my potřebujeme být víc jakoby venku. Aspoň pocitově. Potřebujeme mít kontakt se slunkem, potřebujeme mít kontakt se zahradou, s výhledem. Potřebujeme vlastně i k tomu životu mít dynamiku toho prostředí. Ne jako být ve sterilní místnosti, která má bílý zdi. Tam jsme neurotičtí. Jo? My jsme evolučně vybroušený organismus, který reaguje na mnoho podmětů a typicky i právě na nějaký, se tomu říká, nerytmické senzorické stimulace. To zní jako hrozně, ale on to je třeba odlesk vodní hladiny, stín od koruny stromů, oheň, třeba plamen, nebo i ptáci na krmítku, zvířata, prostě volný, mraky. Prostě tohle všechno je prostředí, který se hýbe a my to umíme jako dost dobře poznat, jestli se to prostředí hýbe pro nás nevinným způsobem, anebo jestli tam historicky v trávě běžel šavlozubý tygr prostě. A bylo to nebezpečné. My jsme na to hodně dobře nachystaní ty jemné niance v těch pohybech vidět. A pokud se tohle do toho bydlení zapojí, tak vznikají velmi zajímavé projekty. A co tomu říká vlastně souhrnně biofilní architektura. U toho zen homeu se to projevuje v každém z nich, ale řekněme třeba stále v minimalistickém pojetí. A u těch větších projektů mě tohle fascinuje natolik, že mi dává smysl jít i vlastně jiným projektům potom naproti. A ta biofilní architektura je třeba najednou, nebo ten biofilní design, to, že to je uspůsobený nám jako primárně vlastně živým tvorům, který mají nějaké evoluční potřeby, tak tohle je vlastně najednou tak zásadní téma, že mi to přijde zajímavé se tím taky zabývat. A promítáte to i do těch dalších projektů? Určitě, no. A pojďte mi prosím ještě víc popsat ty principy zen homeu. A bavili jsme se teda o nějakém rozměru 10x10. Zmiňovala jste teď tady tu důležitost kontaktu s přírodou, velký okna, co dalšího tam ještě najdeme? Já bych možná jenom z kraje se podíval na to, co jsme odstranili zen homeu, protože to jsou ty naše největší trofeje a to je složitý tvar. My jsme dospěli k tomu, že ten výhodný tvar je kvádr od plochej přízemí, jsou čtverce, protože čtverec má malej obvod při daný ploše. Jo, obdélník by měl větší trošku. A oborová obálka toho domu je vlastně to, co je nejdražší, aspoň v případě zen homeu, který vlastně je víceméně prázdnej a současně je ta obálka menší z hlediska potom toho ochlazování. Máme méně metrů čtverečních ochlazované plochy. Takže i dům, který je čtvercový, nebo ono v ideálním případě by byl půlkulatý, jo, a to se hodně špatně řeší a i se to špatně využívá třeba. Tak je pak přirozeně menší tepelná ztráta toho domu. To je docela podstatný. Takže bychom ubrali složitosti ve tvarech. Ty složitosti se vymstí, nebo prodraží, nevymstí je moc silný slovo, ale prodraží i z jiných důvodů, že tam vznikají složitější detaily, když uděláme třeba arkýře, výkýře, zatočený ty stavby nějak, nebo předsunutý patra na ty spodní a tak dál. Tak tohle všechno vyžaduje složitou koordinaci řemesel. Vyšší nároky třeba na dodavatele. A je to vlastně potom dražší. Takže odebíráme složitý tvar, odebíráme povrchy u zen homeu, protože materiály, s kterými pracujeme,
můžou být bez povrchových úprav, jsou těžký a vypadají dobře, působí dobře i bez omítek, bez sádrokartonu, takže tohle další věc, která se dá ubrat. Ubíráme složitosti v dispozicích, je tam všechno, jako maximum vlastně těch metrů čtverečních věnovaných obyváků, ubytnému, to je společenský prostor vlastně. Nejsou tam chodby, nejsou tam technické místnosti a ubíráme pak v nějakém důsledku ještě dalších věcí i z technického řešení, jako z těch technologií, kterými se Zenhomy vytápí a dalších pomocných technologií. Takže tohle my ubíráme. A na druhou stranu, co tam je zásadní, tak je obrovský obývák. To je společenský prostor. Je vlastně nepoměrně velký. Tvoří 60% zhruba toho domu samotného. A kromě toho je ještě prosklenej velkým oknem. To velkým, myslím, minimálně 7 metrů u těch nejmenších případů a v některých případech to má třeba i jako běžných metrů tu šířku a někdy i třeba víc, 12, 14 třeba. Už jsme dělali Zenhome, který je jako celý prosklenej, což má taky pak zase nějaký svoje úskalí, ale tohle je jako podstatný, jak jsem říkal, spojíme se s venkem, tam se dějou věci, které nás dělají šťastnýma a další věc, tak je u toho velkého prostoru dobrý to, že umíme vyřešit jeho flexibilitu. Neřešíme obývák, nenavrhujeme obývák jako sedačku rohovou s televizí. Jo, tohle je možná to, na co se u navrhování domu zapomíná, že obytný prostor sloužil k jiným účelům v 90. letech, možná i potom chvilku, když člověk přišel z práce, sedl teda do ty rohové sedačky, koukal na telku, ale dneska to je jinak. Jo? My potřebujeme dělat jiné činnosti a my tam vlastně dáváme důraz na velkou flexibilitu toho prostoru. Takže pokud má dům sloužit k tomu, aby jsme měli tu náladu lepší, trvalé, tak se tam může dít třeba dílna, kde se dá s dětskama nebo s přáteli jako něco tvořit. Může z toho být chvilku hospoda. V Zenhomu můžeme udělat stolování pro 20-25 lidí, úplně bez problémů. Tam může být svatba. Může to být tělocvičná, když velmi lehce přebudujeme ten prostor, tak vznikne zákoutí třeba pro cvičení, samozřejmě pracovná, stolování jako takový. Takže tohle jsou důležité věci, které u těch Zenhomů jako dáváme do popředí, ale kromě toho tam jsou samozřejmě potom i pokoje, které naopak jsou třeba trošku menší, aby jsme získali co nejvíc prostoru pro ten životní denní prostor. Co se týká těch pokojů, respektive dispozice, tam je to úplně flexibilní na základě toho, co potřebuje klient? Částečně. Jo. Tím, že Zenhome vysíláme do světa jako typový projekt, tak to má omezení, které ale do jisté míry jsou vlastně i takový ukotvení toho, jak k tomu celému přistoupit. Takže Zenhome má čtvercový půdorys, jak jsem zmiňoval, to jsou obvodový zdi a uvnitř další čtverec, který tvoří jádro, který je taky nosný a je v něm koupelna. A to, co je mezi těma 2 čtvercema, to je právě ten prostor, který získáme a ten se dá uspořádat různě. Tam je ta flexibilita vlastně maximální. Takže když jdeme s klientem řešit ten jeho dům, to jeho bydlení, tak vezmeme v potaz jeho potřeby, vezmeme v potaz charakter toho pozemku, podíváme se na to, jak tam funguje osvětlení, jestli tam je nějaký třeba rušivý zdroj zvuku, třeba hluku a uspořádáme ten Zenhome tak, aby na tohle dobře reagoval. A ta dispozice může být nakonec různá a to včetně rozmístění těch oken. Takže nás limituje jenom čtverec uvnitř, čtverec venku a mezi tím se dějou různé věci. Aby nám v tom domě bylo dobře, aby jsme tam byli šťastnější, tak předpokládám, že musíme využít nějaké materiály. Z čeho Zenhome je a s jakýma materiály pracujete a dá se vůbec říct, že jsou některé materiály, ve kterých nám je jako dobře, cítíme se tam líp, a nebo ne? My především pracujeme, což je na první pohled asi vidět, s materiálama, které jsou přiznaný a jsou autentický. Už tohle je svým způsobem ne tak obvyklý v dnešním stavění, protože jsme
obklopení imitacema, ale lžeme si. Máme PVC podlahu prostě s fotkou dřeva nebo s fotkou dlažby. Současně na stěnách zakryjeme ty přirozené materiály, překryjeme bílým sádrokartonem třeba nebo nějakou omítkou a pak přemýšlíme, jak to rozžít. Jo? Dáváme tam pak nějaký tapety, který to nějak poličtí. U Zenomu vlastně první věc, tak my jdeme do prostoru nechat působit přímo ty materiály, z kterých je postavený. To je typicky beton na podlaze, betonový zdivo anebo vápenopískový cihly a dřevěný přiznaný stropy. Tohle tak, jak je, tak ty konstrukce, jak jsou použitý, tak jsou vidět, tak jsou přiznaný. Ale není to jediná varianta, protože my jako individuálně reagujeme na to prostředí různě. Jako někdo nesnese víc betonu třeba v tom interiéru, je to pro něj moc. Někdo to má rád a může mít z betonu úplně všechno. Takže je to o nějaký debatě. A i když ten Zenhome je vlastně typovej a dost často razíme, že je nějak teda uspořádaný, tak jsou tam prakticky u každého materiálu aspoň 2 varianty. Čili strop skutečně může být i betonovej, pokud je určitý zájem, je to spíš nějaká méně častá záležitost. Většinou dobře reagujeme na mix betonu a dřeva. Je to prostě balanc mezi kámen dřevo, v podstatě beton je v tomhle tom dost podobný. A dá se to takhle vybalancovat, že ten člověk v tom je spokojený. Ale co se týká, jak jste se ptala, jak tomu jdeme naproti, abychom v tom byli šťastní. To má vždycky rozměr jako individuální, kdy my si myslíme, že toto je pro nás fajn, to se nám líbí, nelíbí. To je jako jeden směr. A druhý směr je zase ten jako víc biologický možná. A tam strašně dobře funguje, když dům má velkou tepelnou akumulaci. To totiž zajistí setrvačnost vůči změnám teplot a klimatu obecně. A to už je o nějakým jako dalším pocitu z toho, nebo dojmu, vlastně, když to člověk nějak neanalyzuje moc, tak z toho bydlení. A tam se dá s výhodou prostě využít toho, že když se venku třeba vyjde slunko, rozsvítí se slunko, je teplo, tak ten dům, když je těžký a má velký prosklení na jih a to slunce jde dovnitř, tak se nepřehřeje. Lehký dům, dřevostavba, nebo když to bude z itongu třeba, tam není ta teplná akumulace, ta kapacita, kam by to teplo mohlo jít. Čili ta teplota zůstává víc stabilní a ukládá se do těch materiálů, typicky u nás do podlahy, do zdiva. A jakmile to slunce zajde, což mi je během dne, anebo taky večer, tak dochází k tomu fázovému posunu, vlastně, že ten interiér se dohřívá zpátky s teplem z těch konstrukcí. A je to pro nás, my to hodnotíme jako, že to prostředí je stabilní. Není to výkyv nahoru, dolů, prostě podle toho. Nemusím to řešit ani, jo, nebo to nemusí řešit i technologie. Pokud slunce zaleze a ten dům je lehoučkej, brzo bude vlastně potřebovat na jaře, na podzim, nebo teďka, jak máme venku občas krásně, tak se dostane dovnitř slunko, ale jak zaleze, tak vlastně musíme pak řešit topení, vytápění. A buď to dělá technologie, nebo my, ale pokud ten dům je těžkej, tak ty výkyvy tam nejsou prostě. Takže to přináší to komfort, přináší to nějaký pocit ty stability, druhotně vlastně potom i úspory. A protože na jaře, na podzim je těch slunných dní ještě dost a my jsme schopni z nich skutečně jako vydestilovat tu energii do toho, co potřebujeme. Do těch časů, kdy vlastně třeba reálně pak už nesvítí. Posunout si to jako v akumulátoru do další doby potom. A ta robustnost toho řešení je jako tu vnímáme a je to takový trošku jako jeskyní pocit a je tam prostě stabilita, která se dá vnímat jako podvědomě prostě v tom. I třeba samozřejmě zvukově. Což by v případě toho, kdyby to byla dřevostavba, prostě nefungovalo. No. Dřevostavba je určitě, má svý výhody, nespochybnitelný, ale v tomhle tom vlastně funguje velmi špatně.
Co se týká vlastně těch energií a jste teďka zmiňoval nějaké stability, vlastně teploty a tak, pracujete v Zenhomu s nějakýma technologiemi, nebo ne, jako co se týká třeba tepelný čerpadlo, solární panely a tak? Jo, jako je to pro nás velký téma, pro naše Zenhomáře taky, protože trh je plnej mnoha informací a jsme pod tlakem marketingu a výrobci potřebují vlastně prodávat ty své technologie, ale je dobrý se k tomu stavět poměrně střízlivě a my s tím hodně pomáháme a Zenhome samozřejmě obsahuje, nebo skládáme ho prostě z věcí, které jsou inovativní a máme tam, ale jako nastavujeme tomu vždycky nějaký dialog a ptáme se jako skutečně, jestli ty dané technologie přináší to, co od nich čekáme. A často to tak není. Jo? Bavíme se o tepelných čerpadlech, o fotovoltaikách a tak dál. My v Zenhomu pracujeme s tepelným čerpadlem vzduch, což není úplně typický. Normálně se používá tepelný čerpadlo vzduch-voda. To je vlastně to, co nejvíc tady vidíme okolo sebe, že se používá nebo nabízí. A pro dům, který je kompaktní, je takhle dobře jako orientovaný a prosluněný a je těžký, tak to není potřebný řešení. Je to overkill prostě. A my používáme vzduch, což je vlastně klimatizace, která má nástěnné jednotky a akorát je uspůsobená primárně na to vytápění. A je to daleko jako lehčí systém, levnější na pořízení, levnější na servis a má ještě další funkce, které jsou pro nás důležitý. Jo. Takže a přitom ta efektivita toho provozu je stejná nebo vyšší než u těch robustních čerpadel s tím centrálním rozvodem vody. Jo. Takže my vlastně na těch našich projektech, ať už to Zenhome nebo i jiné stavby, víceméně opouštíme teplovodný řemeslo. Jo? Nebo, teplo se nerozvádí pomocí vody. Jo? Je to na bázi distribuce vlastně elektriky spíš. Jo? Takže tohle to teplné čerpadlo vzduch je první věc, kterou tam máme. A pak je tam kaskáda nějakých dalších ještě technologií. Stále používáme elektrický podlahový topení, což se jeden čas to bralo jako absolutní faul. No, jsem se na vás taky tak podívala. No. Jako s tím jsme u Zenhomu začínali a nebylo tam nic jiného, než tady ty topní kabely. No, to jsou kabely. Jo. Rohož je spíš v momentě, kdy není na to místo a dodatečně se to dává třeba do koupelny pod dlažbu, tak jsou takový jako tenčí nějaké věci. Tohle prostě v té tlustý betonové desce, s kterými máme podlahu, tak jsou zalitý kabely robustní. A tohle jsme používali od vždycky a k tomu pak přibyly další systémy. Ale dneska vlastně se to začíná zpětně využívat z jiný pohnutky trošku, jo, protože my jsme dospěli k tomu, že jako tady celá společnost, že nejsme schopní vyrábět nebo stabilizovat výrobu elektriky na straně ty výroby, že prostě pokud je málo elektřiny, tak se spustí kaskáda jiných elektráren, které to doženou, typicky právě plynových. To byl nějaký trend před válkou. A dneska je ten trend úplně jiný a my stabilizujeme výrobu a spotřebu elektriky na bázi spotřeby. Sdružují se vlastně jak průmyslový celky, tak třeba i domácnosti do nějakých klástrů, který dostávají potom pobídky, jako teď máme přebytek elektřiny, spotřebovávejte. Jo, to je takový jako sofistikovanější systém, ale i jenom na bázi spotových cen, kdy my máme od operátorů trhu s energiema den dopředu známo, kolik budou kterou hodinu stát ty energie, nebo ta elektřina prostě, tak jsme schopni nastavit vytápění domu, nebo ty hlavní odběry, což je teda vytápění a ohřev vody, na ty hodiny, kdy je to levný, kdy to je se ta cena blíží nule třeba, nebo je i záporná někdy a využívat těch slev a de facto tím ještě pomáhat stabilizovat síť. Tohle je téma, který je teďka nově zpátky a ta elektrická podlahovka zalitá v tlustý betonové podlaze
je v tom úplně nejlepší, si myslím, jo? Nebo je to podstatně výkonnější než samotný tepelný čerpadla, protože my umíme dopravit obrovské množství tepla za krátký čas do toho akumulátoru v podobě ty betonové desky tlustý. Jo, tepelný čerpadlo běží naopak na mírný výkon a kontinuálně spíš. A ty výkyvy až tak jako nevyužijeme. No, dokonce ČEZ vlastně před 14 dnama přišel s tarifem, který je jako takový hybrid mezi tím, že jdeme z kůží na trh na ten spotový jako tarif, kde nejsme krytí žádným limitem, ale vyzobáváme ty nejlevnější ceny na vlastní zodpovědnost, že když pak náhodou přijde nějaká zase energetická krize, tak nás to může přijít třeba dráž. A kombinuje vlastně to, že máte standardní tarif limitovaný prostě nějakou cenou za kilowatthodinu, ale máte dál vedle toho slevy za to, když umíte využívat ty jednotlivé kilowatthodiny v ty časy, kdy jsou levný. A slouží k tomu vlastně jenom ty novodobí elektroměry s průběhovým měřením, který se dneska plošně vyměňují a máte na ně vlastně i nárok si o ně zažádat. A zatím to umí nabídnout takhle ČEZ, tu kombinaci, ale v závěsu to plánuje i E.ON a další. Takže my budeme jako nakonec opravdu stimulovaní k tomu pracovat s tím řízením spotřeby. A u Zenhomu s tím pracujeme, jsme na to nachystaní, máme vlastně vyřešenou automatizaci. Je to jako volitelný, jo? Je to techničtější možná, než většina lidí chce, ale jsme nachystaní na to, že je možný plně automatizovat spotřebu Zenhomu podle spotových cen nebo podle těch různých pobídek, které jdou i jako mimo ještě tady tu linku. Takže to elektrické podlahový topení bych vůbec nezatracoval. Jo? To je opravdu ten vysavač nebo ten nasavač ty levné energie, která zrovna jako k nám může dojít. No, pokud to máte takhle vymyšlený, dokážete to navázat přesně tady na ty tarify, ceny, o kterých jste mluvil, tak ano, ale pokud by to tam nebylo, tak je to za vás dobré řešení? Ta elektrická podlahovka. Jo, ta elektrická podlahovka. No, stále je to dobrý řešení v kombinaci s těma ostatníma věcma, co tam máme, což je jako primární zdroj je ta klimatizace nebo tepelný čerpadlo vzduch. Podlahovka slouží v té chvíli v podstatě k temperování podlahy nebo klidně lokálně, že nám jde teplo od podlahy víc někde, kde si určíme. A třetí věc jsou krbový kamna, které tam vždycky jsou taky. Nebereme je jako, že bychom s nimi nějak nutně museli topit, a je to spíš právě o ten návrat nějaký přirozenosti, o kontakt třeba s ohněm nebo s tím elementem pohybivým. Pokud by nás poslouchal teď někdo, kdo už má rozestavěno, ale o Zenhomu neslyšel předtím, neznal ho, ale je mu blízký to, o čem si povídáme a vlastně si říká, tyjo, škoda, že jsem to jako nevěděl dřív. A chtěl by přenést nějaký prvky do toho svého bydlení, něco si půjčit, něco tam udělat takového, aby se vlastně přiblížil tomu konceptu. Co byste doporučil? Co byste vypíchnul, ať si ty lidi klidně i doma do obyváku dají, když třeba nemají krb, nemůžou si zapálit oheň, ale jak se vlastně, jako jde nějaký prvek přenést do bydlení, který už je hotový nebo se chystá? Strašně záleží, v jaký fázi to je, ta stavba nebo ta příprava toho projektu. Protože ono vždycky ty nejpřínosnější věci se dějou asi v těch hrubých tazích. To znamená, pokud tam je zbytečně moc místností, nelogická, řekněme třeba dispozice, ale je to jenom v projektu, tak bych určitě zrevidoval prvně tohle. Ať je tam velký obytný prostor. Ať je prosklený, dobře orientovaný, ať tam nejsou zbytečný příčky, zbytečný dveře. Jo, ono to jednak prodraží a druhá to i možná nakonec kazí jako to samotné užívání. Pokud to nejde stihnout, tak ještě pořád se dá pracovat aspoň s tím interiérem. Možná se dá přece jenom ještě zvětšit to okno, víc to propojit. Možná se dá, když už je dům úplně hotovej, tak si aspoň pohrát s tou zahradou a být si vědomý toho, že
to gro z toho bydlení se možná děje na té zahradě ve finále. Aspoň se do ní můžeme dívat, ale můžeme ji připojit jako obytnou část další. Máte pravdu, že developerské projekty nebo domy se prodávají většinou jako domy a zahradu si dodělej sám, ale že vlastně zahrada je dost možná ještě důležitější než to, co se odehrává vevnitř. Je to tak, jo. Je jako to je hlavní důvod, proč pořizujeme dům, si myslím. Jo? Můžeme mít byt a může nám v něm být dobře a může fungovat dispozičně, může mít hezký interiér, ale to, co nemá, je ta zahrada. A ten největší zlom vlastně v tom, když se člověk přestěhuje do rodinného baráku, tak má k dispozici zahradu. Nebo ten venkovní prostor, jo? To není zahrada, jako, kde pěstujeme nutně rajčata, ale dá se tam dělat spousta věcí. A hlavně si můžeme i uspůsobit vlastně to, jak se co nám přenáší zpátky dovnitř do toho baráku. Bytě můžeme udělat vertikální zahrady a pohrát si nebo jiný interiérový zahrady a dostat tu zeleň dovnitř, rozžít to tam, mít to tam víc zelený, víc nachystaný, jako přiblížený tomu našemu přirozenému prostředí, to jde, ale tady ty interiérové zahrady jsou složitý. Jo, to je drahý na pořízení a pokud člověk není nadšenec, tak to bude komplikující trošku. Kdežto ty venkovní, ty si žijou vlastním životem do jisté míry, když se tak nakoncipují, tak opravdu ten zásah, jako nejhorší je trávník na údržbu, ale zbytek je vlastně o nějaký poměrně malý údržbě, ale dávají nám hodně zpátky. Jako teď myslím ta zeleň a to okolní prostředí a i možnost tam dělat další činnosti. Takže to pořád by i u hotového domu, kde už se toho nedá zpátky moc měnit, kromě třeba vyházet pár nábytků ještě zpětně, tak ta zahrada je pořád dost zásadní. Vy máte za sebou, jestli se nepletu, i byt. Ano. Teď jsem si na to vzpomněla, jak jste mluvil o těch vertikálních zahradách v bytě, který je zen byt, můžeme tomu tak říkat. A je jeden jediný, nebo jak vlastně vznikla tady tahleta myšlenka, že tento koncept právě přenesete i do bytu, který se, jestli se nepletu, snad pronajímá? Ano, jo, my ho pronajímáme. Ten byt vlastně byl jako by před Zenhomem, jo, takže to není... To je váš byt? Je to náš byt. Aha. My jsme tam bydleli a měli jsme tam ateliér vlastně, tam jsme začátku tvořili ty první projekty a pak jsme se přesunuli do toho vlastního bydlení, který je kilometr od Brna ve Šlapanicích. Ale ten byt je jako ten šel na stejnou hranu, jak jdem s tím Zenhomem, protože my jsme vzali byt 2KK starým domě a vlastně jsme odstranili skoro všechny příčky, aby jsme dostali fakt jako velký, krásně prosklenej, nebo na ty možnosti, teda jsme spojili všechny ty okna, co ve všech místnostech, prostornej byt, který, nebo prostor, to ani jako, najednou to je 1KK, teda, jsme to zdowngradovali trošku z toho dispozičním pohledu a vlastně si tam člověk jako dokáže užít ten velký prostor. Je dokonce součástí toho obytného prostoru, aby jsme ho nezmenšili, jak je i koupelna. Jo, tam je vana, je v ložnici a ložnice je jenom závěsem oddělená od toho obýváku nebo ty obytné části. Jediná místnost, která je zvlášť, jak je záchod. Ještě jsme samozřejmě podobně jak u těch Zenhomů nechali přiznaný materiály, co to šlo. Starý cihly v těch místech a na podlaze jenom stěrka cementová vlastně. Ale asi to není to, čemu by se chtěli věnovat a nemají vás na to lidi poptávat, že by chtěli z bytu udělat zen byty. Ne, to ne, my fakt jako jdeme cestou Zenhomu. Co jsem ještě co jsem řešil tady nedávno, tak byl pro kamarády byt, který byl extrémně biofilní. Říkali jsme tomu revitalizátor jako pracovně a ten je na krátkodobý pronájmy a člověk, přestože tady hnedka u Vaňkovky, tak když člověk dovnitř vejde, tak má pocit, že je v podstatě v lese. Jo, jako je tam extrémní množství kytek, ten prostor sám je jako tmavě zelený vlastně. Je tam i teda taková teráska, kde jsou další kytky. A
je to obzvlášť v zimě, si fakt myslím, dobrá porce kontaktu s přírodou nebo s něčím, co ten mix, jako tam jsou jako skutečné kytky ve velkém množství a jsou tam potom i třeba fotky velkoformátový z jako přírodních prostor, jako z lesa třeba a tak dále. Takže to jako ten celek působí nebo nás možná jako fakt přenese do lesa se vším všudy. A aby tam nebyla tma, tak je tam ještě jako obří, takový jako ala střešní okno, ale je to udělaný z panelu, který svítí denním světlem. Jo, tak to byl takový experiment. Mě prostě ta biofilní architektura láká a občas od toho Zenhomu vlastně rád odskočím k nějakým jednotlivostem v tomhle duchu. Hezky. Ještě prosím nám popište, jakým způsobem vypadá ta spolupráce. Vy, co se týká stavby Zenhomu, vy to naprojektujete, máte to architektonické řešení, nicméně potom už jenom v uvozovkách dohlížíte na tu realizaci, ale nerealizujete tu stavbu jako takovou. Přesně tak, my to nerealizujeme, protože Zenhomy se staví po celé republice a jako nejsme schopní to nějak obsáhnout a zajišťovat tu realizaci nějak rozumně. A současně jsme si to vyjasnili hnedka vlastně z kraje. Jsme fakt daleko radši na straně jako klienta od začátku do konce ve smyslu nějakých průvodců, než se pak vyskytnou ve střetu zájmu při té realizaci, protože já opravdu jsem možná jedinej, kdo těm našim zenhomářům prodává to, že nic nemají chtít a ubezpečuje v tom a dělám jim v tom jasno. Ale v momentě, kdybych cokoliv vlastně dodával nebo tu stavbu, tak bych teoreticky mohl být ve střetu zájmu a ve snaze jim prodávat něco navíc. Jo, takže se tomu bráním. Ale jste takový obchodník naopak. No, jako jak se to vezme, jako já, no, asi jo, možná. Asi jo. Takže snažím se fakt provést od začátku, od výběru pozemku, kde ideálně, pokud ještě nemají, tak já prostě než ho koupí, tak se jdu podívat sám na ten pozemek, zhodnotím to, jak to tam vypadá, co se tam hodí udělat, jak využít prostě toho potenciálu nebo jak zareagovat na ty nějaké nevýhody toho místa. A uděláme si třeba i koncept pracovní, toho, jak to tam uspořádat všecko, protože to není jenom Zenhom, to jsou věci okolo, celý areál vlastně, třeba včetně nějaký zeleně, ať víme, že to funguje. A když si ujasníme, že Zenhom je ta správná cesta, tak se pustíme do té ostré spolupráce a na základě smlouvy pak pokračujeme těma asi klasickýma stupněma projektu, jako je studie, kde můžeme jako rychleji přikročit k těm zajímavějším věcem, protože tím, že lecos je daný, ten tvar a některé materiály jsou to jako rychle vyjasněný, tak se bavíme právě o tom vnitřku. Jako co se tam bude dít, co tam budeme chtít dělat v tom interiéru. A na to chystáme a uděláme jako dost podrobný layout toho uspořádání interiéru, vlastně nábytku. Závěsu na to pak nějakým způsobem nastavíme i vzhled toho interiéru, protože my potřebujeme nutně vědět, z čeho co bude. To už se tam jako bude projevovat. Takže to není jako, že interiér se dá dořešit někdy jindy. My ho vytvoříme už z půlky tím, že zvolíme beton nebo dřevo nebo cihlu betonovou nebo vápenopískovou, protože oni tam budou potom. Takže tohle jako taková velká naše společná debata a vymýšlení s přesahem i do toho venku, do zahrady a do toho, jak tam budeme pracovat s výhledem. Teďka do krajiny to je ideální, ale i výhled do zahrady stačí, když to není na kopečku zrovna ta parcela. Takže tohle je to, co my spolu hodně řešíme. Pak přichází jako fáze nudnější z pohledu klienta, kdy my to začínáme projektovat jako do té projektové reality a řešíme všechny detaily a ty související profese, statika, požární řešení a tak. To je, myslím, klasický. No. Předáme projekt, to je hotová věc. A pak začíná fáze 2, která je o tom to postavit.
a začíná vyřízením povolení stavebního nebo povolení stavby a výběrem dodavatele. A my s tím jako umíme pomoct. Ale nicméně ne každý to třeba využije. Už to není to hlavní gro té spolupráce, kdy my nachystáme hodně podrobný projekt pro úřady i pro provedení, včetně rozpočtu, ale je to už pak individuálnější. A v kterých částech republiky už jsme schopni dohledat kontakty, které se osvědčily, protože za těch 100 realizací se občas jako někdo osvědčí. Je to těžký. Ale tak se dá třeba doporučit, ale i to vlastně neznamená, že bude mít čas, takže to, co následuje potom, co my předáme projekty, je samozřejmě další zajímavá etapa. A je to o tom sehnat, kdo bude Zenhome stavět. My s tím pomůžeme, ale aby to fungovalo efektivně, tak ta stavební firma by měla být místní. No? To nejde jako dojíždět 100 kilometrů na stavbu, takže pomáháme hledat místní stavební firmu, která nemá žádné zkušenosti s mnoha věcma, s kterými u Zenhomu pracujeme. Jsou to bezrámový okna udělané z obyčejných oken. Betonová podlaha, která je hlazená, nemá žádný lak, má to jenom impregnaci, je to vyhlazený beton, tak se používá v halách, ale ta stavební firma to neumí, jako nezná to. S tím taky umíme potom po různu teda poradit a třeba zprostředkovat dodavatele pro tyhle ty dílčí věci, aby se jim otevřely možnosti v podstatě ty menší stavební místní firmě a mohla to dělat. A pak, takže jako tímto způsobem u toho figurujeme, u toho výběru. Je pak další důležitá, si myslím, naše funkce ještě v této fázi vysvětlit ty stavební firmě, jak myslíme tu pohledovost. Protože to je strašně ošemetný. Když se dělají pohledové betony na špičkových stavbách, tak tam nesmí být prostě žádný kas. Jakmile se to nepovede, jak se to třeba bourá, dělá znovu. A ty stavební firmy to třeba můžou zaměňovat s tím naším přístupem a promítají to do vyšších cen. Ale u nás to je braný tak, že tak, jak by to postavili nepohledový, pokud to je rovný, ty jako nechcem křivý nebo nějak nepovedený, ale tak, jak by tu kvalitu těch řekněme stěn nebo dalších konstrukcí provedli normálně, tak takhle my ji chceme. A to je potřeba si říct, uklidnit je, vzít je na stavbu a pak i ta místní firma si myslím už dobře chápe, jak to myslíme a jde to s ní udělat. Jo. Musí to být docela výzva. Já jsem si říkala, jestli vám potom nevolají, jakože tady v tom projektu chybí sádrož, tady vám chybí podhledový nějaký věci a tak. Rozumím. A co když přijde nějaký dobrodruh a řekne, jestli to bude stavět sám? Je to možný? Možný to je, ale já to nedoporučuji. Jo, není to, jako Zenhome je jednoduchý a fakt jsme odstranili, co můžeme, ale stejně to není pro každýho zdaleka a není to jednoduchý a mám tu zkušenost i z více realizací, když to dělali klienti sami, že to nevyšlo vlastně nakonec levněji, ztratili tím hromadu času a udělají tam vlastně některé třeba i zbytečné chyby nebo suboptimality, řekněme, toho řešení, oproti tomu, než kdyby to stavil někdo, kdo ty zkušenosti má. Jo, takže jako jde to, ale doporučuji si najít stavební firmu a dobře vyjednat cenu. Jo, i za cenu, že se to třeba rozporcuje na nějaké subdodávky řemesla jednotlivý, který se poptají zvlášť a zpětně se s tím pak přijde zpátky k té stavební firmě a baví se o tom, jestli to vlastně nacenili tak jako důsledně, jestli nechtějí vzít tyhle jiný řemeslníky pod sebe a vzít na to garanci a udělat to přesto jako jednu dodávku kompletní, než to nějak složitit. Jo. Nemyslím si, že to je zdaleka pro každýho. Obzvlášť teda ještě v momentě teďka, nebo poslední roky vlastně neustále nějaký trvající stavební boom a ty řemesla moc jako nejsou. Jo. A jako vidím často, že vlastně normální smrtelník má problém se k těm řemeslníkům nějak rozumně dostat. Jo, že ho buď to natahujou, anebo nemají čas a tak dál. Když to zavedený i ty menší stavební firmy mají svoje jako trvalý spolupracovníky, když externí a jako kolikrát to je nakonec třeba i levnější. Jasně, to dokážu optimalizovat, hezky to navazuje na sebe a tak.
A kolik to celé stojí? Takhle závěrem, Jaroslave. To je samozřejmě naprosto zásadní dotaz a já to nevím. Aspoň plus minus autobus. Jako já jsem četla, že vlastně před těma 10 rokama, co se začínali, všude říkali, že to je za milion. Přesně dům tak, za milion. Přesně tak, no. A taky říkali, že to je hezký PR, vaše dům za milion. Ano, to bylo. A teď máte na Instagramu 3,5, ale myslím si, že to jako nebude pravda. To je můj osobní tip. Jo. Tam je rozdíl v tom, jestli víme, kolik to stojí, nebo kolik to stálo. Jo, a to jsme vlastně, to byly naše začátky a to jsme neměli vyjasněný. Takže jsme slibovali, že Zenhome stojí 1 milion, nebo pak 1,2 milionu třeba. A on vlastně posledních 10 let stojí čím dál víc, tak jako všechny jiné domy. Takže my nevíme ani, kolik stojí, ale víme, kolik stály ty poslední realizace. A myslím, že to je fér, jako když tohle jako vysíláme k našim klientům, jako, že to je jediný, co skutečně víme. A ta cena je jako reálná cena bez těch okolních věcí je skutečně 3,5 až 4 miliony. Jo, je tam rozptyl, protože záleží, kde se to staví, s kým teda, jak moc se podaří zoptimalizovat tu cenu. A k téhle ceně nutně přibudou věci kolem domu. Jo, který se dají taky dělat velmi minimalisticky, venku i jako dost přírodně, takže nějaký zpevněný plochy, terasy, chodníky, ploty, stínění, nějaký pergoly, toho se dá udělat hodně přírodně, pomocí štěrkových trávníků třeba a stínit pomocí pergol s rostlinama a tak dá se jako dostat na 100 000 třeba v těch okolních věcech, a typicky to jsou nějaký nízký miliony. Jo, 1, 2 třeba. No pořád je to o dost míň, než je standardní v uvozovkách dům na trhu realit v současné době. A mě tam vlastně baví myšlenka, kterou jste řekl úplně na začátku, v kontextu té spokojenosti a toho štěstí, že spousta lidí si jako vezme hypotéku nebo prodá, co má našponovaný rozpočet, prostě koupí dům, postaví dům, říká si, jak to bude super, a ve finále má dům za 10, 12, 14 milionů. Nezbyla ani kačka na to, aby jsme mohli zasadit trávu, a počítáme, aby nám to celé vyšlo, a říkáme si, že na to jednou našetříme, a jsme vlastně jako v takovém stresu. A to štěstí, který jsme si mysleli, že nám přinese to přestěhování, nám vlastně úplně nepřinese, protože se dostaneme do takového jako myšího závodu. Přesně tak. Jaroslave, můžeme někde se na Zenhomeu podívat? Můžeme ho někde vidět? Můžete, ale nemáme showroom. Okay. Máme spokojený klienty. A střídavě je prosíme o to, že u nich uděláme nějakou hromadnější návštěvu. Takže u Brna je kousek Zenhome směrem na Svitavy. To je takový náš oblíbený hodně. Tam děláme už po několikátý nějakou prohlídku, anebo podobnou víceméně jako v různých lokalitách v Čechách, a snažíme se to ty jednotlivé domy právě obměňovat, aby jsme moc nerušili ty majitele, že jim tam přivedeme pak 30 lidí ve 2 turnusech třeba ještě, tak já obdivuju, jak to krásně zvládají, a přijde mi, že jsou hrdí, ale nejde to dělat jako moc často, si myslím. Takže showroom nemáme, ale určitě se dá na Zenhome podívat. Já moc děkuju za moc hezký povídání a přeju vám, ať se vám daří, a spoustu úspěšně postavených Zenhomeů přeju. Moc děkuju, Veroniko. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno. A ať už si nás pouštíte i s videem na YouTube nebo jenom do uší ve své oblíbené podcastové aplikaci, budeme moc rádi za odběr, like, jakoukoliv zpětnou vazbu a šíření našich inspirativních rozhovorů dál do světa. Sledovat nás můžete taky na Instagramu anebo na Facebooku. Díky za to.